Dámy a pánové, přivítejte Jirku Mádla. Ahoj. Děkuji, že jsi přijal pozvání. Posaď se u nás. A děkuji za pozvání. Jak jsi se dostal vůbec k herectví? Protože vím, že jsi neherec. No, já jsem hrál hokej dlouho v Budějcích, až jsem si zlomil ruku, kdy si ukážu jizvu tady. A pan doktor mi... Hezká jizva. Hezká, viď? Mm. Taková mužná, viď? Ne. No to jsi úplně celý. No, to já mám pocit, že to je jenom ta jizva právě. No a zlomil jsem si tu ruku a dál už jsem nemohl hrát. Ale přinejmenším mi řekl pan doktor rok až dva. A šel jsem tenkrát na konkurs do toho mýho prvního filmu, do snowboardiáku, a od té doby vlastně už jsem v tom zůstal. Čím si myslíš, že jsi okouzlil producenta? To já vůbec nevím, no. Tak bylo tam asi 1000 kluků a... Šmarja, pano, takovej ráj? No, tam bylo... Tam by se zvyřádila, no. Tam to bylo já to... asi budu muset začít točit filmy. A všichni mladí, 16 až 18, jako 14 až 18, ještě bych řekl, nevím, jak až to máš, ale... To tam fakt... Počkej, jako fakt chceš vědět, jako, jak to mám? A mě to zase tolik nezajímá, ale bylo tam 14 až 18 a jenom si pamatuju, že jsem měl kameru prostě před ksichtem a oni mi říkali, co se děje, já jsem to měl hrát jako co nejminimalističtěji. A pamatuješ si, co jsi tenkrát hrál na tom castingu, nás by to určitě zajímalo? Já nevím, vím, že tam bylo něco, počkej, já si vzpomínu, nějak že jdu na pláž a teď tam jako něco se děje, tam nějaká holka, počkej, tak jdem to zahrát, já se tady lehnu, jakože jsem na pláži, počkej, já se slíknu. To se neslíkne, to je v pořádku, to už jsem tu roli dostal, víš, to už to druhý neudělám. Ale, dobře, já se slíkat nebudu. No to nedělej, ale pak... A proč ne, jako zase, připadám ti škareda? Ne, to jsi krásná, ale přece jenom já bych ti pak nemohl odpovědět na tu otázku, víš. Dobře, tak to mě asi zajímá z něčeho nejvíc. A pak bylo nejzajímavější to, že pan režisér Karel Janák tenkrát hrál jako holku a já jí měl ukecat. A říkal, to je jako jemu největší jako vlastně herecký výkon. Počkej, a to si dělal casting na gay porno, nebo? Ne, to bylo na snowboardiáky, já nevím. Pro nás to bylo hlavně o tom sněhu a o tom, že já jsem měl pocit, že to je něco jako s tím sněhem, no. Mm. Dobře, potom už by to docházelo. Dobře, já jenom abych to pochopila. Ty tam nahou Vondráčkovou, mladou teda Vondráčkovou, no. V sauně. A pro tebe to bylo o sněhu. Tak já jsem byl mladý kluk, já jsem tenkrát ještě... Já když jsem ještě byla malej chlapeček v 16 letech, tak pro mě cokoliv nahýho bylo zajímavýho. Fakt? Mě ten sníh až tolik nezajímal. No já hrál ten hokej, že jo, takže mě prostě jako většinou... Ta ledová plocha chladí, jo, a víš, co dělá ten chlad, tak prostě člověk uvažuje jinak, no, prostě. Fakt? Hele, tak já jsem přemýšlel, že se půjdu léčit, ale já začnu hrát hokej. Dík ledu. V kolika jsi měl vlastně první sex? Já docela pozdě, já mám pocit, že... Moment. Jsi 18 mi bylo. Pravdu, co? Ne, dobře, tak ještě to nebylo, už se na to hrozně těším, fakt. Ne. Počkej, máš přítelkyně? Mám. Proč? Bejvalou. Ne, mám? Ne, bejvalou tě oznamuju, že? Jo, už je bejvalá, jo. Ano. Proč? Jestliže tím topíš, tak jsem tvoje přítelkyně nová já. Jestliže tím topím, tam může být každá, že jo? To je jako... Ale nic proti. Zase ale jako žádná nebude jako já. To je pravda. Já budu jak Kinder vajíčko. Mám pocit, doma, že tak... když si mě rozbalíš... bude překlápko. A doufám, velký. Doufám, že bych si to nemusel skládat teda. Jirko, teď budu velmi impertinentní, ale jde o to, kam bys to chtěl naskládat. Tak na dvůr možná. Děkuju, to jsem slyšet nechtěla. Takže nepotřebuješ peníze, jsme zjistili. Jsi ne, bohatý, tak... zadaný, tak to zadaný zrovna mě strašně štve. Pokusím se to překazit. Ale zadaný chlapy jsou zase prej atraktivní, hrozně jsem slyšel. To ty seš. Točil bys porno někdy? Jo, tak jako... Vlastně já vím, k čemu míříš, no já jsem říkal, že dobrý porno bych točil, protože dobrýho porna je prostě sakra málo, jako jo. A já bych bral jako svoji občanskou povinnost se v tom angažovat, abych to zlepšil. Ale... Dobře, já ti slibuju.
a to dávám fakt čestný závazek, že pokud by si chtěl točit porno, mám okamžitě porno producenta pana Rosenberga, oslovím ho hned zítra, zajistím smlouvy, všechno, pokud já ti klidně půjdu pomoct v tom. Hele, to oceňuju. Hele, ale myslím si, že bychom se stali jako bestsellerem na trhu. To asi jo, jenže rozumíš, já jak tím topím, tak já to nepotřebuju, víš. To je jedno, ale kvalitního porna je málo, si říkám. To je pravda. Hele, zapřemýšlím o mojí občanku. Zase já jako klidně 14 dní vydržím a pak budu velmi kvalitní, věc. Co vydržíš? Tak blbej být nemůžeš. Co vydrží? Doma nešukám to. Jo, takhle. No, tak to máš dobrý, no. To já bych asi nedal. Ale zase kvůli to. Ne. Nebo jestli myslíš jenom doma, já nevím, asi venku, když teď asi ne. A ty jsi tam hlavně uvedl, jako že bys neodmítnul, kdyby to nebylo jenom o nahotě to porno, a kdyby bylo jako umělecký. Prosím tě, můžeš mi vysvětlit, o čem jiný má být porno než o nahotě a jak umělecky si ho představuješ? Ne, to je v pořádku, jakoby nahota je v pořádku, všechny jako přelostní rozměry jsou v pořádku, jakoby já tomu rozumím. To, že to dělají přehnaně dlouho, samozřejmě, že to je promrdaný čas, jo, tak to jako taky chápu, ale jenom jako srovnej si úroveň jakoby kamery a na osvětlení u pornofilmu a u normálního filmu. Vidíš fakt krásný záběry a proč tě baví? Samozřejmě příběh, lidi, zajímavý, charisma a to, což od pornofilmu... Můžeš mi vysvětlit, ne, na co čumíš u porna? Ale dobře, u pornofilmu tohle nevyžaduješ. Ale proč to si píš, že ne? Ale proč to musí vypadat furt jak domácí video? To fakt jako nechápu. Jako. Víš, já u toho mám pocit, jako, že někoho načapali a fakt ho točí a že možná to oba dva prožívají. Možná to někoho i bere. Tak to mi teda moc nebere. No, abych fakt rád, aby byly hezky nasvícený. Já si třeba neumím představit, jako, že by to bylo nasvícený v Národním a tam šukali. Ty jsi byl s Vojtou Kotkem ve sprše. Jo. No, v jedné scéně, v Rachťácích, nebo? Jo. Kde ho máte většího? To je dobrá otázka. Velmi dobrá, vím o tom, ale mě by zajímala ta správná odpověď. Já jsem se podíval, já nevím, jaký byl můj v tu dobu, víš, takže já to nemůžu... Tak si představ, že tvůj byl standard. Samozřejmě, že dneska bych ho porazil, ale tenkrát fakt nevím. Já jsem se od té doby ještě hodně vyvíjel, víš. Chceš patřit jednou do té herecké skupiny, jako byl třeba pan Lukavský, pan Hrušinský a ti to herečtí bardi? Směřuješ tam? Já jako by moc nevím. Co je tvůj cíl na konci tvé herecké kariéry? Já jsem si dal jeden jako cíl, když jsem začal, že aby ty moje role byly různorodý. A to si myslím, že se mi jakoby daří. Vůbec si netroufnu říct, že všechny dělám dobře, ale snažím se být opravdu vybíravej a vybírat si ty role, aby se velmi lišily. No. Já jako nemám vůbec potřebu být nějakou legendou, ani nechci být jakoby nějakým miláčkem národa nebo národním bavičem, jakoby, protože mi vždycky tady to jako, taková ta lidovost byla dost jako odporná a prostě chci, aby mě to bavilo a abych prostě ty diváky překvapoval. Dámy a pánové, jsem šťastná, že jsem tu měla Jiřího Mádla. Děkuji. Díky. Hele, a ještě mě baví strašně jedna věc. Pojďme k sobě, protože tohle je opravdu krásné. Já nejsem tak velká, on je tak malej a on není tak malej, já jsem prostě tak velká. Dámy a pánové, Jiří Mádl. Děkuji vám. Matt Pardus. I can feel you in my blood. And may forever you have a place in my life. And I won't pretend and I won't lie, you're still flying through my heart and through my mind, and I'm dying when you're not close to me. There's nothing like you used to know. There's nothing the same, it will stop.